Už v druhé polovině února by mohli řidiči v Českých Budějovicích opět snáz zaparkovat v blízkosti centra. Otevře se nový parkovací dům, který vyrostl na pozemku, kde kdysi stála židovská synagoga. Tu v roce 1942 zničili Němci. V parkovacím domě je 316 míst, některá pro nájemce kancelářských prostor v budově, některá pro magistrát. Pro veřejnost je určeno 150 stání. Podmínky jsou stejné, jako je parkovací zóna v okolí parkovacího domu naproti Eonu, čili je to 10 korun na hodinu. Parkovací dům bude otevřený 24 hodin denně. Další pozitivní zpráva pro řidiče bloudící krajským městem a hledající místo k zaparkování je ta, že nová rada města nechce nákladně přestavovat kasárna Jana Žižky z Trocnova a stěhovat sem své úředníky. To mělo v úmyslu bývalé vedení města. Protože se domníváme, že je účelnější a efektivnější prostředky, které byly plánovány v řádu 100 milionů, využít spíš pro občany než pro úředníky. Chtěli bychom v rámci Žižkových kasáren zajistit více parkovacích míst. Jednáme také se soudem ještě o, řekněme, směně nějakých nemovitostí a pozemků v areálu, tak, aby případné parkoviště mělo větší kapacitu. Vešlo by se sem až několik stovek vozů. Mladý záchranář, hasičem v akci. To je soutěž, kterou pro jihočeské děti přichystal hasičský záchranný sbor Jihočeského kraje. Loni se přihlásilo víc než 60 družstev. První část, ta základní část soutěže, probíhá přes facebookový profil. Vytvořili jsme samostatný facebookový profil, kde děti nejenom, že tam najdou pomůcky, různý studijní a učební materiál, ale hlavně najdou tam úkoly, které zpracovávají a po uplynutí termínu, kdy mají odevzdat, zase odevzdávají zpátky na facebookový profil, tak tam následně najdou i své řešení. Soutěžící nebudou jen sedět u počítače. Aby splnili úkoly, musí se vydat i do terénu a zjistit, kde je například nejbližší požární stanice nebo najít únikovou cestu u sebe ve škole. Postupujícím šesti týmům hasiči umožní nahlédnout pěkně zblízka do svého řemesla. Absolvují právě reálný zásah. To znamená, začínají tím, že ohlašují zásah na tísňovou linku, přijímají si to stejně tak jako naši operátoři, dále potom vyhlašují poplach, běží k zásahu, opravdu hasí a na základě toho, co potom zjistí na místě požáru, vyšetřují požár a opravdu dělají to, co dělají skuteční hasiči. Nejvíc informací naleznou jak na tom facebookovém profilu, tak na webových stránkách Hasičského záchranného sboru Českého kraje, kde jsou veškeré informace, kde je i přihláška. Termín přihlášky je do konce února, konkrétně do 27. února. Vítězové soutěže prý dostanou od hasičů i zajímavé ceny. Soutěž je rozdělena do dvou kategorií a tak mohou hrát mladší i starší školáci. V Praze se chystá 22. ročník Mezinárodního filmového festivalu Fabiofest. Čeští diváci poprvé uvidí snímky z letošního Oscarového klání. Mezi nimi například film Still Alice s Julianne Moorovou v hlavní roli, za níž je herečka nominována na Oscara, a nebo muzikál Čarovný les s Johnny Deppem a Meryl Streepovou. Jakmile pražský festival skončí, chystají se ty nejlepší filmy také do českých a moravských krajů prostřednictvím regionálních ozvěn Fabiofestu. I letos začne série projekcí v Českých Budějovicích. V Českých Budějovicích se regionální ozvěny Fabiofestu skuteční od 33. do 1.4. letošního roku v multikině Sinestar. My jsme připravili jako organizační tým pro České Budějovice film Mr. Jan Hus ve spolupráci s Jihočeským krajem, kdybychom tímto chtěli podpořit akci Jihočeského kraje Jižní Čechy husické. Obohacením letošního ročníku je také dopolední studentská projekce, která se bude poprvé realizovat i v krajích. Z Českých Budějovic se regionální ozvěny Fabiofestu rozjedou do dalších míst České republiky. Televize Cesty krajem je také na Facebooku. Ještě víc videa od Jihočeského moře najdete právě tady. www.facebook.com/cestykrajem